jestli ho nechceš, mamka ti ho zbaští a nebude už žádný, tak si to hezky rozmyslí. Ano. Jak ho zbaštím, ale jinýho ti nekoupím. Teď je stejně dobrý jako ten co si teď díráš od mámu. A chtěl si tenhle stejně koupit. Nejde se na korák. Ale to už si vykážou. Ten paní háček. Ale slečno. Má, no. Jo, to vidět taky. Co děláme, co můžeme, ono je to těžký, pokud člověk to jako nemá doma. Tam nemůže dosáhnout. Máme tady schody. Tady dnes, a udáme dnes schody. A už to bude schody, hotová. No já už si mě to pátek. Nesmíš, já tam nepojdu. Tak, holky, vy jezděte, jo? Já vám to tady posunu, abyste měli zbytku.